Vrátil jsem se z Iránu z hostelu, zatím všechno probíhá naprosto až nečekaně podle, no ani ne podle představ, ale prostě hrozně hladce. Samotný přílet, to je nejhladší let v životě, žádná turbulence, lidi, letadle, absolutně rodinná atmosféra. Když jsme přistáli, tak spousta z nich mě vítala v Iránu, což taky podle mě není úplně obvyklý. Ta vízová povinnost, která tady je, tak byla naprosto v pohodě. Během 10-15 minut bylo všechno sfouklý. Dokonce i bylo vidět, že použili to lejstro, co jsem měl, za který jsem zaplatil 1000, to mě potěšilo. Následně teda jsem si trošku zariskoval, protože jsem si vzal taxíka neoficiálního, což asi v tom návalu nadšení jsem prostě si takhle risknul. Ale zás to bylo úplně v pohodě. Dorazil jsem na hostel, který je v rámci možností v pohodě. Zase takový překvapení, protože ačkoliv je Ramadán, nebo tady se říká Ramazán, tak to se jdu nasnídat. A jediná nejistota teďka je pospat, jestli dorazí nebo ne. Ale hangout area dokonce, takže jsou tady první záběry i nám. Celkem teplo, to jsme čekali. Hra tady. Je nám pouští nějakou americkou hudbu, nebo co je to zvláštní? Trošku jiný, než jsem čekal. Tak zdravím, jsem tady s Tomášem, našli jsme se, Tomáš přiletěl včera, já jsem přiletěl dneska ráno, teď je asi 10 ráno v pátek, zatím není zase takový vedro, ale bude. Na Laputě asi dneska to nebude, viď? Vypadá to, že to mají zavřeno. To je jedna z největších pamětihodností v celém Teheránu. A vyznačuje se tím, že jednak je teda docela pěkný, ale sed fontán. A kdyby nebyl Ramazán, tak bychom mohli projet na Laputě. Stále jsme v Teheránu, název parku nedám dohromady. Ale je to nedaleko naší, nebo naší, americký Park je Honor, nedaleko americké, bývalé americké ambasády. Že to nechtěli. A dům umělce je tady. Ale ta americká ambasáda je zajímavá tím, že dneska už to samozřejmě není americká ambasáda. Takže kdo viděl film Argo, tak tam se to všechno dělí.